dračí kříž. V současnosti to tu není bezpečné. Hrozí, že dojde k erupci a vše kolem se obrátí na prach. Já hledám svého syna. Unesl ho zlosyn Etienne. Nevíš o něm něco? Naši kouzelníci, armáda a dokonce i kněží sloužící velkému draku neměli proti jeho kouzlu šanci. Nedokázali ochránit posvátný oltář. Etienne ukradl pečetě elementálu. Kříže bude zatracena, jestliže je nezískáme zpět. Máme společného nepřítele. Pokud to bude v mých silách, pomůžu vám.